Vážení přátelé, naše pozvání podruhé přijal pan profesor Petr Jarchovský, který byl dlouholetý vedoucí katedry scenaristiky a dramaturgie. A teď jste vlastně, pane profesore, garantem tohoto studijního oboru. A učím tady stále už 32 let. 32 let. No, asi tak nějak. Od roku 92. A když byla vlastně revoluce, tak jste byl ve třeťáku? Ano, to jsme byli ve třetím ročníku. A docela silná generace to byla, ty dva ročníky takhle ze sebe. Já jsem chodil do ročníku třeba s Martinou Formanovou, chodil jsem do ročníku s Igorem Chaunem, pak k nám nějak cíleně propadla Andrea Sedláčková, jo, ta dělá zajímavé věci dneska, je rozkročená mezi Francií a Čechama. Francii stříhá velkorozpočtový francouzský filmy, tady točí svoje a píše o to a jen nádhernou knihu. No a potom třeba v tom vedlejším ročníku byl Honza Hřebejk, Petr Zelenka, tato partička. No. A to jsme byli, tady jsme prožili teda ten revoluční klas vlastně plně angažovaný tehdy. Igor Chaun byl tedy jedním z mluvčích, protože měl dobré retorické nadání. Mm-hmm. A vy jste se jako podílel třeba i, že jste psal něco, nějaké texty v té době k tomu tématu? No, jasně, to byli zapojení všichni, kdo měli ruce a nohy. Mm-hmm. A já jsem, vím, že s Pavlem Dobrovským, který tady studoval, to byl syn Luboše Dobrovského, který měl přece jenom z toho disentu zkušenosti s třeba Lidovýma novinama a vůbec tou jako činností redakční nějakou. Takže my jsme všechny ty prohlášení a různý tyhle se starali, bylo to tiskové oddělení a chrlili jsme to do republiky. A protože FAMU měla oproti třeba jiným fakultám výhodu v tom, že my jsme byli zvyklí pracovat ve štábech, jo, třeba Karlovarský festival Silek studentských filmů se ob dva roky FAMU obstarávala takové srandovní jako filmový žurnály před každou projekcí, že jste to tam museli natočit, napsat, natočit, sestříhat, body do Prahy vyvolat zase zpátky, aby večer, druhý den večer, to běželo ve velkém sále Termálu. Takže ta souhra toho, že prváci umějí poslouchat druháky, třetíáky, že se postaví ten, že přirozená autorita je student v pátém ročníku režie, jo, a že tyhle ty věci, to bylo přirozené a najednou se to přišlo ten revoluční, tak najednou cvak a začalo to fungovat. A vozily se ty kazety, já nevím, někam do Jevíčka, do Liberce, tak kamkoliv. Bylo to velmi dramatický, ale my jsme to trochu jako, byli jsme na to připravenější v té době. No. A teď vlastně diváci, čtenáři vědí, že tady jsou v podstatě dva tábory a vy jste v podstatě mluvčím jednoho z nich. Dá se říct minimálně v médiích, tak jako vystupujete, podle mě pozitivně. A za vším hledejme Karla Vachka, nebo možná ve velké vzdálené minulosti. Mohl byste říct třeba svůj vztah ke Karlovi Vachkovi nejdříve? Jo, klidně. Já k němu nemám nějaký vypjatě negativní vztah. Jo, pro mě Karel Vachek je osobnost, která patří jako jeden z těch mladších, nicméně patří do nový vlny českého filmu. Člověk výlučnej, samozřejmě. Určitě pro velkou část lidí z branže inspirativní. Já dokonce tvrdím do dneška, že to je možná nejvlivnější jako pedagog vůbec po jako 90. let, jako pan filmuje. Jiná věc je, jak budeme ten vliv posuzovat, jo? Ale určitě ten vliv měl. Jo? A takže tohle všechno jako vlastně pokládám spíš jako plusový věc. Ale jako já si myslím, že právě jeho výlučnost a způsob jako vystupovat jako provokující osobnost, která i v těch filmech je to pro mě třeba už jako opravdu nadmíru narcisistní. Ten jeho způsob jako provokace nějaké. Ale jeho cesta v pohodě, tak vlastně on kolem sebe vytvářel jistý okruh následovníků, což na uměleckou školu patří,
si myslím. Může to mít i takový jako přínosný, odvratný, provokující efekt, ale ze své podstaty umělecká škola je prostě akademie, kam se by měly vejít všechny možné způsoby uchopování látek a reality, všechny žánry, všechny způsoby, a jeden z nich může být tento způsob. A velký problém je, když něco, co je založeno na konfrontaci, rozdělování určitého typu, provokace, dokonce jako i vylučování, že něco jakoby nepatří někam, někdo prostě filmem nepřemýšlí, zatímco jiný přemýšlí, jo, ano. A tohleto, a angažovanosti, jo, i směřování, no tak to v momentě, kdy se to stane dominantní, tak to má v sobě prostě nějaký totalitní šmak. A on se snažil ovládnout FAMU? Já si myslím, že on ne. Mm-hmm. Myslím si, že on se snažil být guru. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Což se mu podařilo. Ale ty kolem, ty orbit, lidi z orbitu, zdaleka nebyli tak jako vybavený jako ten Vachek. Jo? A takže těm mnohým zbyla jenom touha po pozici a jo. A protože si ji nebyli schopni, což i ta soutěživost v té branži, jo, tak existuje, ale když si ji nebyli schopni jako vyboxovat tam, tak jediný prostředí, kde toho mohli dosáhnout, je ta instituce školní. Takový skleníček, takový pařníček. Jako. Tam se ještě ne, jako, to není ještě na ostro. Aspoň to svět kolem nevnímá. No a tady to znamená tito kolegové po dobu těch mnoha let prostě tady se byli dostatečně zvýznamněni, měli tady toho svého významného, on určitě nebyl vůdce, ale o jehož majestát se opírali, no a zabírali mocenský pozice. Byl to Sokrates? Takový typus, nebo to ne? Hele, to abych kecal, protože já jsem na jeho semináři byl možná jednou, mm-hmm. zatímco tady mám kolegy oddaný, kteří mm-hmm. tam byli třeba 150krát a psali o něm bakalářský práce, mm-hmm. si ho zbožňovali. A pak jsem byl na jedný nebo dvou jeho, že si nás, jako mě pozval, ještě s Martinem třeba Mejstříkem, aby jsme po mnoha letech hodnotili jako revoluce versus současnost, čeho jsme dosáhli a čeho nedosáhli. No jistě zajímavý, bylo jako to téma a tohle. Ale pamatuju si, že jsem měl oba s tím Mejstříkem a každý jsme fakt jiný a fakt spolu netrávíme dneska, kdyby jsme si nějak rozuměli, ale byli jsme oba, měl pocit, že míra jako adorace a přitakávání toho publika panu profesoru, nebo Karlu Vachkovi byla taková jako až zvláštní, jo. Jo, jako když on třeba řekl nějaký kritický názor, nebo měl šlech, na co jsme byli připraveni, tak najednou tam bylo, ano, ano, no, výborně. Varovná světýlka si blikala, ale to, tím ho nechci vůbec jako nějak srážet, jo. To není jeho problém, to je problém toho publika. Po ovoci poznáte je, má dobré studenty? No, já si myslím, že bych určitě kecal, kdyby se tam nenašli. Jo. Já ten dokumentární film zase tak intenzivně nesleduju, omlouvám se, ale určitě tam nějaká jména jsou, ono opravdu ten, jako byl i na tu metodu, jak jako točit filmy, jo. Jako jí zpřítomně, ty následovníci jí využívali, jo. Můžu třeba vzpomenout Víta Klusáka, Filipa Remundu, jo, tato generace. Byli tam lidi, kteří třeba odlevitovali do hraného filmu. Úspěšně Robert Sedláček, jo. Mm-hmm. Jo, určitě jo. Zvlášť bych řekl, že v té první generaci, když se tady Karel Vach objevil jako pedagog mm-hmm. a opravdu vzrušující alternativa vůči takovým některým zkostnatělem, starým barandovským pardálům, jo. Tak to bylo velmi osvěžující. A ta první generace to určitě nesla své plody. Jo. Ale pak
si taky myslím, že tam byla spoustu lidí, jak říkám, na orbitu a orbitu, kteří se na tomhle prostě svezli a jediná jejich možnost jako je zastávat nějaký ideologický stanoviska a bojovat o pozice uvnitř instituce, no. Což je ve výsledku teda velmi nezdravý efekt. A potom se dostali i do médií hodně, že jo? Policie to šetřila, ty kauzy kolem děkanky, už teď bývalé Andreji Slovákové. Oni odposlouchávali i přímo vás? Bylo to takhle. Policejním šetřením se zjistilo, potvrdilo to policejní šetření, to trvá hodně dlouho, že do dneška vlastně trvá, že z určité adresy za hranicema se byl podniknut hackerský útok na schránku jednoho mého kolegy, vedoucího katedry a garanta. Ano. Ta schránka byla tudíž, ten dotyčný se dostal do jeho korespondence, která, kde byla celá ta, jako ty kolegové, s kterými on si psal, záznam těch chatových a mail, nebo hromadných mailů, který mezi sebou ty lidi si vyměňovali informace a názory. To znamená, byly to soukromí maily, nebyly to ani pracovní maily, i to by byl problém, ale to úplně ne. A ty dotyční vytěžil a z toho potom zpracoval pamfletový text, kde se přeházela třeba i, jako, že jeden ten mail byl z října, na něj navazoval mail prostě z května, jo, prostě vytvořil tak, aby to pěkně působilo jako opravdu spiklenecké centrum. A to student Jiřinec z dokumentu prostě umístil na Facebook. A tím pádem nastala prostě velký skandál a jakože tady opravdu je nějaké spiklenecké centrum, který usiluje o sesazení prostě zvoleného vedení. No, spiklenecké centrum. Mezi těma 20 pedagogama, v jejíž adrese to týkalo, a tam je malá škola, jo. Ano. Tak většina vedoucích katedr, v té době to bylo prostě třeba 9-2, byly, těch se to týkalo, to napadení těch schránek. Jo, takže jaký, jako spiklenecký centrum, jo. Prostě lidi prostě viděli, jak se tady dějou divný, zvláštní, znepokojivý věci, na to naprosto řádným způsobem, ze zákona a z místních předpisů vyplývajícím způsobem informovali vedení školy formou textů, jako podepsaných řádně, se všemi tituly a jak to má být, tak jaké spiklenecké centrum. A ty dokumenty byly přehlíženy, rozmělňovány, zametány pod koberec. No, tak ty lidi se přirozeně na těch mailech říkali, bavili o tom, co s tím sakra budeme dělat, co máme teďka dělat, máme stávkovat, nebo máme volat ministrovi, nebo máme emigrovat, nebo pár lidí to taky vzdalo, že jo? Že tak se nedalo dejchat, tak no. Tam si odešla nějaká vedoucí katedry produkce, jestli se no a následkem tohohle toho, proč vlastně k tomu hackerskému útoku došlo? Došlo k němu proto, že se blížily opět volby do Senátu. A ten náš vysokoškolský zákon je tak pitomý, opravdu pitomý a nebezpečný, že způsob vlastně správy té instituce, té školy ovládá prostě akademický senát úplně jako dominantním způsobem. A takže ty, kteří chtějí si udržet tu moc, dobře vědějí, že prostě moc rovná se hegemonie v akademickém senátu. Jenomže to přenášet tenhle ten politický způsob je tak, jak je to prostě v parlamentu, kde to navíc ještě vyvažuje senát, že? Směrem do akademické instituce, jak se ukázalo, je vražedný. Máte tam dvě komory. Jedna je pedagogická a druhá je studentská. Problém je ten, že se volí všichni do všech. Protože kdyby kantoři volili jenom kantory, to má svoji logiku, a studenti,
tak prostě ty studenti se obměňují. Jo? A nikdy nemůže nastat třeba to, co nastalo na té ekonomické s tím Ševčíkem. Mm-hmm. Protože ten se petrifikuje a ten, co jsou v té komoře pedagogické, nebo to tam zůstat na věky, protože drží moc. Ale tak potřebuju zařídit, aby ty studenti byli k ním sympatizující. To je jediný úkol. To není takový problém získat se sympatizující studenty, když má být třeba jenom 4. To se ženete. Vždycky. Vždycky. I kdybyste si vymyslel, že já nevím, jsou, mají být všichni šmoulové, tak modrý, tak prostě ty se ženete, ty 4 šmoulové vždycky. No a je to vyřízeno. Už nemusí dělat nic. A ten druhý tábor chce taky. No a teď nastala ta situace, že to najednou vypadalo. Jo. Jsme se samozřejmě na těch tom internetu, na těch mailech domlouvali, koho dáme, jako našeho, koho přemluvíme, nikdo to nechce dělat. Kromě těch, co použijí po té moci. Ty, co chtějí točit filmy, nechtějí sedět na těch schůzích. Ale musí, takže jsme, nemohl bys aspoň tohle. A potom i ty studenty, kdo by třeba aspoň měl mozek v hlavě, tam nešlo o to, že smýšlí nějak politicky nebo tohle, ale aspoň nějakou rozum, jo, nebo etos, tak se nám podařilo, mysleli jsme si, nějaký tyhle ty lidi přemluvit, aby kandidovali. Teď to najednou. Oni si samozřejmě dělali monitoring nějaký, to vedení a zjistili evidentně, že to není jisté. Že to prostě taky může ta paní děkanka jako nedat. No a tak, že se ten prostě, že se ten počet těch jejich sympatizantů o něco zkrátí, že tam nebudou už mít tu dominanci, takhle to myslím. První akt byl ten, že rovnou na paní děkanka napadla průběh těch voleb. A to proto, že se doslechla, že jedna členka komise by snad mohla možná užít alkohol. A tam seděli ty studenti a ty pedagogové v té komisi. Tam naběhla s tomu, jak má policajti. Jo? A dala všem dechnout, nikdo nic nenadechal. Včetně této kolegyně, prostě to bylo naprostý atak. Jako, mimochodem, tohle si smíte dovolit jenom povolením rektora, mm-hmm. jo, což ona neudělala. Takže to nevyšlo a za asi 4 dny po tomhle tom nevyšlém prvním ataku pro zrušení voleb, který byly v běhu, byl najednou od někud neznámý pachatel, udělal hackerský útok, aby udělal s 9 vedoucích katedr spiklenské centrum, tak prosím vás. Mm-hmm. Policie to vyšetřuje, vyšetřovala a patrně to odložili. Protože, ale my, kteří jsme podali to trestní oznámení, jsme měli k dispozici, nebo máme ten celý ten spis, který je opravdu důkladná práce té policie. Až mě to překvapilo. Fakt na to makali. To je vidět. Je to strašně těžce přečitelný, že to tím policejním jazykem. Ale každý, kdo si to přečte, z toho, oni nemůžou ukázat na toho viníka pomlčkami nic. Protože tato, jak jsem říkal, internetová kriminalita se strašně blbě dokazuje. Strašně blbě. Navíc, když třeba, já nevím, Facebook v Americe vám nedá svolení nahlídnout do nějakých, tak to prostě, oni třeba říkají, že Interpol se zapojuje do takovýhle akcí, když to je nad $5,000, škoda. A jak budete tady vykazovat škodu $5,000, je váš kredit u studentů $5,000? Nebo v kulturní obci? Nebo je to třeba $100,000? A nebo je to 20 korun? To se blbě jako. No. Takže tohleto, na těch policajti prostě, ale tam evidentně vystupovali, kde dotyčná byl, odkud se to dělo, že tam vedle bankomatu si vyzvedl dotyčná něco, jo, všechno to, že z toho samého počítače o pár minut později probíhala normální profesní korespondence běžná, takže jo, jediné, co nemohlo udělat,
tudíž to slovo nebo jakoby nemůže obstát, oni to nemůžou jakoby uzavřít to, pro obžalobu, je, že v tu danou vteřinu ten člověk opravdu sedí a kliká a dělá ten útok. Protože dotyčná možná, já se začal zrovna vyčůrat a běh tam nějaký prostě umělá inteligence tam běhla a ta to prostě celý spáchala. Pak utekla. Dala to Jiřincovi. Jo? Tak to a s tou soudu máte problém, že potom, protože ty advokáti, jo, prostě ten policista to takhle nemůže uzavřít. Ale každý, kdo se do toho podívá, tak na 99,9% vyčte, kdo to udělal. Točila to by. A můžete to říct? Ne. A byly ty policejní záznamy někdy budou veřejně asi nikdy? Nevím, nebudou. Asi, že se to odloží, já tomu do toho nerozumím. Třeba do médií, že by... Jaké... Ještě to není uzavřený, jo? Jasný. To je mimochodem jeden z těch důvodů, proč tady jako neřeknu. Jasně. Jo? Ale prostě oni to uzavřou, že se to bude doklopejtá to zřejmě k tomu, protože jinak by si nebyli tady někteří tak jistí, že můžou dál jako... Ale myslím si, že to velmi pomohlo, to vyšetřování, že se zbrzdila ta jako opravdu drsná způsob jako těch zmanipulovaných výběrových řízení, který tomu předcházel. Potom už to nebylo tak hustý. Mm-hmm. Už nebyl takový tlak, protože to byl fakt jako... Nejdřív jsme museli ustát tu vlnu jakoby znepokojení až hejtu od některých studentů, jako vy tady prostě vedete války, zatímco my jako tohle. A když se to ustálo, tak potom najednou možná bylo takový zamyšlení, čase jako no, není na tom něco, není to fakt jako divný. No, jo, tohle. A teď poslední věc, a pak jsme zjistili, ale fakt asi po roce, že v té samé době, kdy byl proveden ten hackerský útok, ta kancelář toho kolegy byla, teď se podržte, prostě prostorově poslouchávána. Mm-hmm. To znamená, že tam byly, pokud ne přímo fyzický štěnice, tak prostě třeba jeho počítač byl tak hacknutý, že prostě se změnil mikrofon. Že on tam telefonuje soukromý rozhovory třeba s manželkou, nebo já nevím, co jí dcerám, a prostě slyšíme jeho hlas, co jim říká. Prostě normálně to pokryli. Takže probíhá současně hackerský útok do schránky a současně STB metoda prostě. A můžeme říct, o jakého kolegu se jedná, nebo? No, samozřejmě profesor Brabec, ano, z kamery. Vedoucí katedry kamery. No. Razantní pán jistě, není asi úplně pro každýho úplně ten nejvíc plyšový medvídek, jo. Ale absolutní profik, co se říče pedagogů. Všichni ty jeho studenti, včetně děvčat, žen, se za něj postavili. Ano. To byl, já jsem mu tak záviděl tu, a oni si třeba, no, některé lidi mu měli třeba i kritičtější, že mají radši jinýho kameramana, nebo že jinýho pedagoga, ale všichni za ním stáli. Já jsem moderoval 4-hodinovou debatu mezi studenty katedry kamery a právě paní děkankou Slovákovou. To bylo jako 4 hodiny, za covidu to bylo online. Já jsem slyšel, že se vás na to najali. Ale já jsem byl jakoby v podstatě... Nezúčastněný, že? No. Vy jste nevěděl, nebyl jste do toho zanořen, jak byste mohl vědět. No. Snažil jste se, ale prostě tomu... Ale prostě ten Jarda je samozřejmě razantní reprezenta takového jako... Ale já si myslím, že on je vynikající kauč. Mm-hmm. A na tom pedagogickém postu on je vycepuje, že jo? A oni ty kameramani si pak jako tu svoji cestu najdou. Ta kameramanská česká škola, který on je reprezentant, jeho učili jako legendy, jo? Tak on kontinuálně je na to hrdý. V té škole je absolutně vodaný. Ano. Vedle toho samozřejmě vytváří i svoje díla. A prostě to znamená kontakt s realitou stále, jako s profesí, která se divoce vyvíjí. Když on točil a začínal, tak tam nebyla jediná žena v kameře. To byly takovýhle harabordy těžký. A chlapi s takovýhlema ramenama, který to mohli jedně zvedat. Dneska jsou tam dívky, které mají takovýhle kamery, že? Jo? A takže prostě a on všechny tyhle technologie musí umět zvládnout. A ještě tomu šéfa, to znamená, má respekt, ano. A je to u svých kolegů a i u těch studentů. A
Ale samozřejmě někdy se vždycky najde, že vám někdo bude hodně nesympatický, nepříjemný. To nemůžeme vyloučit z žádného procesu, jo? Že se může objevit nějaký kolega nebo nějaký student, který řekne, ten Brabec je fakt ale sere. Ale tady rozhoduje, jako bych řekl, ten vlastní drtivý většinu. Určitě. A oni říkali, že má jako ostřejší humor, někteří studenti, ne teda z katedry kamery, ale z jiných, jim vadí ten humor, jako takový macho humor. Mám takový projev, já mu říkám, Jardo, ty si zas nabíháš, jo. A on se tak směje, jo, ale no tak, jasně, ale i ty ženský, jeho největší zastánky, jako mluvčí vlastně to těch lidí, kteří se to zastávali, byla Helena Fickerová, což je prostě velmi prostě chytrá, inteligentní jako žena, není to žádný teenager, jo, prostě už má jako jinou vysokou školu. A prostě tady by ten Jarda byl skutečně nějaký dobytek nebo něco, no, tak ta by se teda opravdu nezastávala. No, takže to prostě, bych řekl, že to je dalece toleranci. Určitě. Jo. Že ty sněhové vločky jako, no. Jako jo, jak pak chtějí obstát jako někde na nějakém place, kde se bude běhat prostě stádo rekvizitářů, osvětlovačů. Jo, filmový štáb je jako i sociologicky rozvrstvená. To, tam jsou dělnický profese, tam jsou prostě vysoce odborný profese a tak dále. A tam jako, když někdo na někoho jako kejchne, tak jako se sesype, nebo co bude dělat, bude běžet to někam udat, jako hnedka. No. Takže ono, já nechci, o to už se zakecávám, protože já dám určitě nic takového jako, možná spíš někoho, já se spíš myslím, že než tím, že by komentoval něčí postavu, že ten problém je něčím jiným, protože tam někdo přijde, já zase jsem něco jako nenapsal, nebo ještě to nemám, a, jo, nebo jsem něco prošvih, a tam na rozdíl od nás, tam tečou scenaristiky, myslím, tam tečou reální prachy v reálném čase, jo. Takže to přestává být legrace. A ono třeba spadne. Jo? A zpětně ho jako trenér, já nevím, volejbalovýho týmu, řekne. Jo? Mm-hmm. Řekne to slovo třeba ano. Nějaký, ano. Protože jste to... No, to co budeme dělat, jo? No a někdo jsou. A mám tě. Řekl si tohle slovo. Jo? To jsme jako opravdu. Jsou drobnosti. No. A pak jim tam vadilo nějak to pravidlo, že musí natáčet se studentem katedry kamery vždycky nějaký ročník, který je, myslím, pod ním, jestli to říkám dobře, že jako, ano. Že tam je nějaké přesné pravidlo, že to přišlo jako rigidní, zastaralé a že chtěli si točit podle sebe, jak chtěli sami. Ono je totiž, tady se to velice rozvolnilo, tady existuje systém cvičení. Mm-hmm. No. A protože ty cvičení něco stojí, tak je efektní nebo efektivní, aby byly odsortírovaný v náročnosti, jo. Že když jste třeba prvního ročníku, tak točíte něco velmi levného, protože chcete jenom ukázat, že jste se naučil třeba určitou střihovou návaznost, jo. Nebo střídání objektivů, prostřihátor. Tak to nemůže stát prostě půl milionu, jo. Ta sranda. Jo, a potom, jak se učíte dál, tak jdete do složitějších struktur, je tam víc lidí zaangažovaných do toho, je tam větší rozpočet a některé ty cvičení měly jako uměleckou tím pádem ambici. Jmenovalo se to třeba reálovka, jo? Že se točí v reále. Mm-hmm. Tam už je velký štáb, počasí, noci, dny, vás několik dní se to točí a stojí to větší peníze. A tím se jakoby absolvuje a tam byla nasměrovaná i ta ambice tím něco říct. Ale kapesníček, který byl o tom jako natočit detail, něco upadne, někdo to zvedne, jo, podá dívce, ona se ukloní, no tak to bylo jenom o to, aby to správně pochopil, jak má postavit kameru, když to točí. Když to, tady se pak, jako ten náraz toho Zdeňka Holího předtím byl hlavně na to, že pochopil, ačkoliv byl taky vědec, tohle umělá jako hranice, kterou mezi nás někdo chce stavět, že když někdo řekl, že v prváku genius může natočit něco za 50, do půl milionu, nebo já nevím, nebo za tolik natáčecích dní, tak kde pak vemou ty prostředky na ty skutečně jako absolventské filmy.
Jo? A tam nastal chaos a někteří lidi ve víru chaosu se jim dobře přežívá. Jo? A ten Zdeněk se snažil to zase zpátky aspoň narovnat do toho, že se plní termíny. Že když já nesplním svůj termín, tak můj kolega nemůže absolvovat. Nebude mít to se, jako střihač nebude mít materiál na to, aby absolvoval tím filmem. Kameraman nebude mít, jo. A to znamená, z tohohle toho, co tady se snažím tak dlouze vědět, tak z toho vyplývá i ta potřeba, že třeba, když jsem režisér dokumentu nebo hraného filmu, třeba ve třetíku nebo ve druháku, tak ten zkušený má být ten kameraman. Jo, po rok. Už je zkušenější. Jo, může se samozřejmě někdo říkat, tadyhle v prváku už je někdo, kdo je tak zkušený jako ten v páťáku. Může se stát, ale když jste na instituci, tak přece jenom nějaký druh pravidla musí fungovat, jinak se to rozpadne. Jo? Takže já si spíš myslím, že to byla, že vlastně můžete udělat výjimku, ale pak najednou začali žádat o výjimku všichni. No. A v tu chvíli ten systém přestává, začíná kolabovat. K tomu se snažil Zdeněk jako holí zabránit, jo. A dostal strašně počuně, že? Samozřejmě dělal chyby, některé věci neměl udělat třeba na začátku tak pokatě nebo razantně, ale určitě to nebylo vedený jakoby sporem názorovým nebo ideologickým. On byl v podstatě jeden z nich. Já jsem ho nevolil třeba. Jo? Z toho druhého tábora. Myslím jako, já, ne, z nich jako myslím teoretických absolventů filozofických fakult, jo. Nikoliv jako filmařů z profese. Mm-hmm. Jo, takže já jsem mu moc nedůvěřoval, říkal jsem si, bylo by lepší, by to bylo třeba nějaký jako manažer, co má, co dělá ve filmu, v televizi. Jo, ale dobře, stal se děkanem, byl konec konců spíš jejich děkan, než těch. Ale pochopil, že ta instituce má nějakou logiku jako, a snažil se to nějak dát do pořádku. No, bohužel se to sune teďka docela opravdu po covidu a po všech, po covidu a po Slovákovi se opravdu budou opravdu těžký ekonomický problémy, a to současné vedení, který je samozřejmě, jsou lidi, kteří spolupracovali s ní, budou mít opravdu, a já jim to opravdu nepřeju, protože to nepřeju sobě a svým studentům, že ekonomicky to, jdeme všichni s platama zase ještě dolů, na cvičení nebudou třeba peníze, studio praská ve švech, nedá se to ufinancovat. Vy máte i hodně malé platy, to říkal vždycky ten Karel Vachek, jo? Že ty platy jsou strašně malé. No, ten dneska normálně ten rotuje v hrobě, protože normálně ten celý výsledek, že jdeme ještě níž. Ještě níž. No jasně. Jasně. Teďka bylo kolegium, jak jsme se dozvěděli. Kolegium děkana. No, kde nám to teda se smutkem říkají. Že nebudou odměny, tak, ale pozor, to jsou odměny jako velkou legrační, jo, ono to vypadá, když filmaři si ne. Já vím, že ne. Ne, opravdu ne, věřte tomu, moje žena třeba dělá leta, taky 30 let s Klarově ústavu s postiženýma studentama střední školy, jo, to je taková speciální škola, učitelku keramiky. Jo, je to velmi náročný, protože tam má to ta inkluze, takže má tam jedno autistu, jedno nevidícího, jedno na vozejku. Opravdu vynikající teda taky způsob, jak komplikovat práci, ale to sem nepatří. No a ona dneska bere jako výrazně víc, jako běžná učitelka, teda speciální pedagožka, než jako profesor v žádné vysoké škole. Tak to je. Já to vím. A tam se to nějak strašně vyhrotilo, to bylo v těch Hospodářských novinách, že Andrea Slováková musela odevzdat notebook, ale ten předtím byl naformátovaný, takže se tam nic nenašlo. A tam nějak ty novináři psali o nějakém snad milenci Slovákovi, který ta IP adresa, nějaký penzion tam byl blízko místa jeho bydliště, pokud si teda pamatuju dobře, ten článek. Ano. Že to by bylo fakt na druhou řadu pozadí událostí. Já vím, že ty jsi to jako nepsal tady o FAMU, ale bylo to prorocké ve smyslu té woke ideologie. No to, ještě až mě to zaskočilo, no, protože ani já jsem nechtěl být prorokem. Jako. Fakt nějaký prorok, to bylo zajímavé. Já si myslím, že tam trochu
nebo významným přispěním byl ten Michal Sýkor. Co psal předlohu. Jakoby takovej, on psal takový námět, jako rozepsaný, jo. Ano. A že on si tam na tý svý alma mater v tom Olomouci jako taky jako vyžíral nějaký věci, možná dřív, než jsem to já pořídil, pocítil tady, jo. Třeba nějaký takový to, jak to, že akademik, který má učit povážnou literaturu, píše si o volném čase detektivky a ještě s erotickou tematikou. Mm-hmm. No tak to prostě dostával strašnou čočku. Mm-hmm. A on si to tam jako, on stvořil to monstrum tamtý děkanky. V té době tady vůbec děkanka nebyla na té škole, když jsem to začal psát. Vy jste mi řekl, že vlastně tady ta děkanka v té předloze byla vraždící dokonce. Byla dokonce vraždící, no to by mě tady, opravdu to by bylo. To by bylo čoromoro. Byla vraždící monstrum, já jsem mu říkal, Michale, jsme v reálném světě. Jo. Já to prostě, pojďme z ní udělat ženskou, která má skoro ve všem pravdu, co říká. Jo, myslím, co se týče těch feministických postojů, o ochrany prostě práv ženy a já nevím co, a bezpečné prostředí a tohle. Že má pravdu, ale dělá to těma nejblbějšíma metodama, co může. Obklopí se kariéristickýma hajzlama a tak dále. A zkrachuje proto. Jo. Bohužel takhle to jistá část přijímatelů nechtěla vidět a viděla v tom jako stárnoucího heterosexuálního, spuchřelýho, odepsanýho. Oni byli k vám velice hulváčtí, to si pamatuju. Až snad vulgárně nebo takhle vám to. Ale tak to jo. Ale tak to jsme vydechali nějak jako. Máte kamarády, s kterýma to proberete, abyste se z toho ne, jako nevytočil nebo nezačal dělat pro nějaké blbosti. Já proto nejsem na žádném jako sociální síti, a abych pak někde nasraný nepsal nějaký polské ráno si nerval hlavu vlasy. A jako u některých lidí mě to nepřekvapuje. Nepřekvapí. Některý, ale momenty mě opravdu překvapily, které jsou si jako podle mě signifikantní. Například to, že kritiku, recenzi na nějaký jako dílo podepíše kolektiv autorů. Ty bláho. To musím říct, že i ty největší popravčí, jako z dřívejška, třeba Jan Rejžek, když po mně šel, tak se napíše Jan Rejžek. Nebo když napsal kritiku Vladimír Jus, tak se podepsal celým jménem. A ne, že tam vyjmenoval příbuzenstvo. Jako, protože mě to něco teda připomíná. Jo? Oni to teda strašně vždycky, když to člověk jako přirovnává k nějakým totalitním časům, tak je to nesrovnatelné. A protože to je svoboda, tam to nebyla svoboda. Ale je to divný, taky aktivistický, jako pojďme všichni v jedné řadě kolektiv odsoudit tadyhle to. Tohle panáčka. Ten panáček už nám do kultury teda náš svůj nos strkat nebude. Takhle to vnímám já a to je pro mě jako, ne, jako ne, nesnesitelný. Jako úplně. Ať si píšou, co chtějí. Jo, kritik je tady o to, aby kritizoval, měl nějaký názor, možná zastával nějaký jako stranický postoj podle svého založení, ale je to jeden proti jako dílu. Tohle to je. Oni vás prezírali, že jste vlastně popisoval Fabu, což tak není, že ne? Protože ten námět byl mnohem dřív, než tady byla děkanka. Ano, ano. Ale prostě zrovna to se tak někdy stane, že? No. Že jo? Ale opravdu, já třeba pochopím některý jako kritický, jako jsem si říkal, to mě jakoby nenapadlo a v tomhle třeba někdo má pravdu, jo? Že jak jsou tam ty různý modely, nebo ano, modely situací vztahu pedagog-žák nebo žáky studentka, tak jakoby někdo volal potom nebo říkal, no a takovej ten ale, že jako pedagog řekne, když studentka mu nebude po vůli, takže jí nedá zápočet, jo, tenhle ten typický, ten klišovitý, tak ten, ale jako vlastně určitě se nejvíc objevující přestoupení tohohle toho etického kodexu. Tam jakoby přímo takhle nebyl a bylo to tomu vyčítáno. A já tomu rozumím, že to někdo řekne. Jo? Že já, když to zpracovává mimo jiné i tuto tematiku, jako je nebo není legitimní, že dva dospělí lidé spolu mají jako nějaký vztah nebo dokonce sex,
v rámci týhletý tohoto druhu instituce a tohoto mocenského postavení? Já na to mám jasný názor. Jo, já autorský, jo, to celkem jasný. Nemá se to stát. A nesmí se to dít. A co kdyby se sobě zamilovali? Tak a to je ten problém, který to už je ten druhej, který tam řešíme, že to jsou vlastně dva čestní lidi, fajn lidi, snaží se, ale mají problém stejně. A ten, a vlastně nakonec, vlastně lidi, s kterými byste šli na pivo a kamarádili byste s nimi, rozumíte tomu stavu, jsou si věrní, jo, jsou, ale ne v rámci té instituce, to nemůžeš dělat. Nemůžeš být vedoucí katedry a tvoje třeba doktorantka, ale studentka, nad kterou máš moc, tím, že podepíšeš nějaký papíry, že jí doporučíš, že jí přiklepneš stipendium, mimochodem tam šlo o prachy taky. Taky jsi nevěrohodný, i kdyby to byla matka Teresa. Jo, to je prostě ne. Takže jediná možnost pro toho postavu docenta Mádlera by bylo, prostě jdeme pryč. Prostě ty budeš, tady dostuduješ, já se stěhuju do jiného města na jinou univerzitu. Prostě to nejde. Jo, to si já myslím. Proto já jsem si říkal, to je přece zajímavý, že ty sympatické postavy, které samozřejmě nepáchaly žádný vraždy a tohle, je to furt žádný detektivní, tak dělají chyby a jsou pochopitelné. A já o těch chybách vyprávím. Chyby prostě, že ne, to neustojíš prostě tohleto. Jak to, že jste jí přiklepnul stipendium? A teď je nejlepší. Kolegové říkají, že je nejlepší, no ale vy jste jejich šéf. Takže to říkají, jo, je prdelé. Takže prostě to jsme tam rozpracovali. A proto jsem to jako a říkal jsem si, a to je zajímavý, než jako kliše zlý, sliský, vilný, jo, pedagog. Ano, jo. Ano. A oni to chtějí ten svět vidět takhle, ale já jsem dramatický umělec a hledám si to zajímavý, to pobotočený, to stěžuju si ten soud, že život je složitý. No, tak o to šlo, ale to, že to pak končí, oni se podívali na první díl patrně, no. Jo, kde to rozjede člověk tyhle ty témata, ale vůbec, jo, vlastně, nebo nechtěli spíš vidět, že to končí absolutně jako tak, jak by si oni mohli objednat. Tam prostě jde o to, že to zlo plyne od xenofobního, starého, bílého, rasistického šmejda, který jenom proto, že se mu nelíbí, snědá lesbická kolegyně jeho syna, tak je ochotný obětovat život jako kluka, který není pedofilní, není sexuální deviant a vrah. Jako. Že to byla nehoda. A on to sfalšuje tak, aby to vypadalo jako vražda. No prostě to je horor. Jasný. A oni by mohli říct, jako, vykoupili jste se. Ne. Potřebuje ale nás. No. To si myslím. Ne. Nevěrohodnit. Dělat znát prostě paprdy, prostě, který už nemají co říct. Někteří. Velice jako hnusným způsobem. A oni vás ještě podezírali, že teda ten námět byl starší, ale že byste to pak jako přepsal, aby to se to na míru právě té famu, té aktuální. Je to pravda nebo ne? Není. Není. Ale jako to můžu říkat a oni mě to musí věřit. Jo, ale opravdu ta věc vznikala hrozně dlouho. Jo, hrozně dlouho se scháněl producent. Vůbec televize, která by to vyrobila, tohle, to znamená, tam, já myslím, že to je 4 až 5 let od první jako verze, jo. Fakt, jo, takže jediný, co bych s tím mohl dělat, byl naopak, kdybych byl oportunista, tak se vyděsit a třeba udělat z postavy děkanky děkana, ale co jsem neudělal, protože ten moc pěkná postava, ano, úplně mimochodem energeticky a i eticky a všem jako úplně někdo jiný. Než osoby, o kterých se bavíme. Ano, ano. A teď se teda ta situace uklidnila trošku? Jak je to policejní vyšetřování? Nebo? Hele, policejní vyšetřování probíhá už strašně dlouho, jenom už to se pokusili policisti a policie uzavřít. My jsme měli možnost nahlídnout do spisu, protože jsme podávali to trestní oznámení. A naši obhájci, naši právníci prostě vyzvali policii, nebo respektive státního zástupce, aby
ještě některé věci došetřil, takže je to furt ještě v šetření, ale soukromně se domnívám, že to bude odloženo, protože je to založeno na sice velký spoustě, ale nepřímých důkazů a oni nemůžou prostě na základě toho postavit obžalobu. Takže vlastně ty dohady zůstanou pouze jako dohady. No. Děkanka, milenec, Slovák, penzion, IP adresa. Přesně tak. Jako prostě ty všechny věci z toho, kdybyste tomu mohl číst, tak to z toho vyčtete. Je asi velmi pravděpodobný z toho. Oni tam to tam taky nemenujou. Prostě kdo to udělal. Podle jenom z toho, kdo zatím stál. Ale právě tahle ta kybernetická kriminalita se velmi obtížně dokazuje. A takže vy z toho můžete na 99% jsem přesvědčený, že já prostě vím, kdo to byl. Ale prostě před soudem to nemůže nikdo na základě toho znést obžalobu. Tak jak to je, v jaký fázi je to vyšetřování. To znamená, bude to vždycky, a což je prostě samozřejmě pro lidi, kteří nemají jako skrupule, to je to Bělohradský, no. Tak prostě jim to vyhovuje, oni se nezačervenají. A tam bylo několik vln zveřejňování těch mailů, ne? To nebyla jenom jedna vlna? Byly dvě. Samozřejmě my jsme se bránili, jako co to má znamenat. Ano. A oni vydali za týden další pokračování, bavili se tím. Pak mimochodem ještě nějaký kašpárek to po roce zase před dalšíma volbama současný děkana z toho zkompiloval z těch našich ukradených mailů jako knihy a divadelní hry, které rychle uvedli před volbama. Jo, takže to furt jako recykluje, co tam je, jako tam je, tam jsou nějaké naše, hlavně to soukromá korespondence. I kdybych já tam říkal nějaké opravdové nehoráznosti, tak je to moje soukromá korespondence, je to listovní tajemství. Jenomže tady ta generace těchto aktivistů vyrostla na Wikileaks a vyrostla na tom, že se prostě, že to jsou hodně nové, kdo tyhle věci pouštějí do prostoru. Vy se jako přece můžete domluvat jako nějaká skupina, že chcete jakoby jiného kandidáta na děkana, že? Vlastně. Na to není špatného. Ale tam byla spousta třeba faktických jako argumentů, jo. Než už teda. Jenomže oni vytrhnou třeba z toho, já nevím, moji větu, že nějaký kolega ani nebyl z nějakého tábaní. Kolega X je pěkný oportunista, ten jako nepůjde, jako třeba se k nám jako hlásit třeba, že by souhlasil s tímhle textem třeba nějakého prohlášení. Řeknete takovouhle věc. A ta osoba je třeba známá, jí jméno je známý. Oni vytrhnou ze všech co těch mnoha měsíců, co tam jako kritizujete některé kroky racionálně, já nevím, fakticky. Tuhle větu a tu tam do toho dá. Takže já jsem to za úplnýho kokota, který jenom pomlouvá váženýho kolegu, který se tomu samozřejmě okamžitě zasmál. Vytváří z vás monstrum. Ano. Jo. Tam ještě ten autor nějaký vyhrožoval někomu z vás, že to zveřejní, ne nějaké maily, že se naboural, že zveřejní ještě nějaké další. A pak to si myslím, že udělal, nechci to... To už nevím, ale já už to taky, už je to já. Odkazuju na Hospodářské noviny, tam to byl docela dlouhý článek o tom, že jo, v Hospodářkách. Jo. Myslím si, že docela ten člověk, jako, jednak je to seriózní plátek, ten člověk byl absolutně nezávislý, nikdy nepsal o kultuře ani o školství. Myslím, že psal o ekonomické kriminalitě a o takovýhle věci, že je vlastně svýši odborník. A je to čistě žurnalistický jako výkon vyjmenování faktů, jako kauzální tě. Tak tady samozřejmě byl okamžitě označován za zmanipulovanýho, já nevím kdo, adiktoval. A to odposlouchávání teda bylo jenom toho profesora Brabce, nebo i vás odposlouchávali v pracovně? Ne, tohle se týkalo
pana profesora Brabce, protože ten byl brán od začátku jako ten první, kdo musí jako být, odejít, jo? Pokud oni tady budou tím něco, vybrali se, no, kdyby tady možná seděl někde Ivo Mate, který už tady seděl, kdyby byl na jeho postu Ivo Mate, jako na produkci, ale prostě byl to ten Jarda, Černý Petr, a prostě, takže předpokládali, že přes jeho počítač, jako jde takovou komunikaci, to nemuseli se nabourávat třeba jako 4 a jeho kancelář poslouchal. A jak to, že ten tábor zase, ten váš tábor opět prohrál, že je děkanem, děkanem Čeněk, který je zase z toho tábora Andrej Slovákové? Já nechci být takovej, že jako všichni jsou, všichni, ono totiž, že jo, musíme spolu nějak vyjít, pokud chceme, ty mladí tady určitě něco vzdělat. A ten pan Čeněk, já ho osobně neznám. Prostě je bylo evidentní, že odcházející vedení velmi stojí o to a připravuje do půlu, jak může, aby jejich proděkán se stal děkanem. Já ho osobně neznám, takže uvidíme. Pro mě je jediná varovná věc, že on byl prostě součástí té nejvyšší party, která tohleto dopustila, která tohleto kryla a která tohleto... To je všechno, co zatím můžu říct. Třeba mě milé překvapí, že bude klid, nebo že bude, že se to nějak jako... Ale varovný světla svítě. Pro mě, já se necítím, jako, když oni se furt ohlásí, ohání je bezpečný prostor, safe space. Ano, ano. Tak jestli já opravdu se nikde necítím bezpečně, tak kdyby mi někdo zavolal, jestli se mnou chce někdo promluvit na děkanátu. Prostě já nevím, který mobil tam je zapnutý, kdo mě to, co po mně řekne, co to. A prostě tohleto důvěra, která tady vždycky byla, ano. Nějaká, od té revoluce se, jako to, dokonce neformálnost, jako, ta teda absolutně zmizela. A já, jako, naštěstí, ty studenti se vyměňují, jasně, rychle. To znamená, najednou přichází nový generace, který už o tomhle nevědě a zaplať pánbu a více to a s nima zase může člověk se věnovat jejich dílu a prostě zažívat s nima ty skvělý jako mezigenerační situace, kvůli kterým tady většina z nás je, že nás to jako nabíjí ze spoda, že aby jsme neskornatěli. A oni z nás zase berou to, co potřebují. Proč jste vlastně prohráli? Vy jste měli méně těch studentů v akademickém senátu, nebo? No, oni prostě tímhletím aktem udělali to, že ta první vlna toho odporu byla, že ty někteří studenti v tom v té komoře se jako velmi ostře obrátili proti těm, co tam někde kujou pikle, to znamená, jako zareagovali vlastně na ten skandál, jako tak, jak si psal ten, kdo to hackoval. A potom taky tam byli dva naši kolegové zvolení, Karla Stojáková z katedry produkce, velmi, ta fakt to byl skoro svatý člověk. Respektovaná i hodně. No, respektovaná profesně jistě, ona byla třeba odborník na známku produkce, což se produkce dělala se s Koreou a uměla. Ale hlavně měla prostě neuvěřitelně jako mateřský a takový oddaný přístup té partě tam na té produkci, kterou studentům. Byla schopna pro tu školu jako dejchat. A za jejího šéfování se začaly vidět jako věci v té spolupráci mezi katedrama. Jo? Tomu šlo naproti. A dobře se s ní komunikoval. No. A potom David Kořínek, což je paradox, což je prostě člen výtvarné skupiny Rafani. Což jsou vlastně takový jako, že jo, aktivisti, nebo já tohle už sice starší generace, ale byli to ty první jako. Jo. A ten, zase tady ten Cást, což je katedra, nevím, co to přesně je, prostě nějaký multimédií a takovýhle jako věcí. A ten se taky dostal do toho senátu.
na to oni nemohli, protože to by bylo to přečíslení. A takže pak následoval ten útok, že věděl, že tyhle ty dva lidi tam skončí. No a potom, co se kolem toho rozpoutal ten skandál, ta kampaň jako proti těm lidem, tak ta to nevydržela jako nervově. Ta se sesypala opravdu takhle, to jsou její slova, ne moje. Ta šla nervově domů, ona měla jako starosti s dětma, který byl ještě v té době nějak nemocný. Jo? A prostě nevydržela to. Karla Stojáková. Karla Stojáková a prostě odešla z té školy. A David Kořínek, který bych řekl, že teda, když je takovýhle aktivista, tak by mohl taky lecos vydržet. Tak Vít Kořínek. Mluvím Kořínek, ale zase ho chápu, že on potať odešel a během dvou dnů měl stejný dobrý místo na jiné univerzitě, protože to byl opravdu kluk, který prošel několika akademickými institucemi, jo? Docent prostě. Jo, takže ten byl, já nevím kde, já ne, dostal jako někde v Ústí, nebo já nevím kde, Číperi. Jo, ale po tyhle dva vážený pedagogy jsme přišli, šéfy katedry, a oni pod nima byli ty další loajální, to docvakali od té doby. Tam mají převahu. No, jasně. Když budou nové volby do akademického senátu, tam to třeba se otočí. Nebo to bude postupná evoluce, nějak celý eroduje. Nebo já nevím, co se s touto institucí, no, snad zůstane stát, aspoň škola, no. Já se jenom obávám, že to nakonec s FAMU, jako studia filmu, jako udělají ten film, nebyl takzvaná film studies, jo? Když budeme tak jako povídat. Jo. Filmová věda taková jednodušší. Taková, jakože vlastně teoretizujeme o něčem, co už se na to nešáhneme, že jo? Ano. No. A když vlastně ten kompirát z těch mailů vás jako demonizoval, tak měl jste s tím pak jako problémy, že třeba vás lidi takzvaně hejtili, nebo jak se to neslo psychicky, když z vás udělali blbě, tak... Hrozně blbě. Ale to přiznám, jo. Ale musím zase na říct, že jak nejsem na těch sítích, jako na Facebooku, nebo na... Jo, na Twitteru jsem, ale jenom koukám na svou bublinu kvůli jiným důvodu. Jo, třeba válce na Ukrajině. Jo, jasně. A ne tohle. Takže tam mám lidi, kteří mě zajímají jako prostě, já nevím, třeba nějaký vojenský experti třeba, nebo novináři. Ale tady, tohle jsem byl střižený a nikdo mi škodolibě nedával svodky, jaký hnul tam jako třeba v určitých vlnkách. Na mě to, nebo mě to přišlo někde u piva, mě to někdo řekl a zasmáli jsme se tomu. Ale jak to není ten denní přísun, jo, tak já se tohle totiž blbě snáším a asi bych se tím trápil. Ale čím jsem se opravdu trápil, bylo, že jsem měl nějakou dobu intenzivní pocit, že prostě přestávám rozumět mladým lidem. Mm-hmm. O co jim jde a na čem jim záleží a na čem. A to už je naštěstí pryč, protože ty další ročníky, jak přicházeli po tom, co se tady tohleto dělo, jsou strašně jako prima fajn lidi, kteří mají už úplně třeba jiný témata, než nějaká identitní třeba. A prostě jedou svý vážný nový témata, který jsou zase pro ně. A o tom jsme mohli zcela odevřeně, můžeme žartovat, nemusíme se třást a vysvětlovat každý vtip dopřed, teď budu žertovat, jo. Jo, jasně, ano. Jo, můžete být ironické a pak třeba říct, o, pohodě, jo, a to. Takže já jsem vlastně otec takhle starých dcer, takže jsem rád, že tohle to se jako... Máte slavnou spisovatelku jako dceru, já nevím, se to může říkat, nebo... Jo, už je to venku, jo. No. A ona je navíc, ona je v Tokiu, ano. 6. rokem se svým manželem, japanologem, jmenuje se Anna Cima a napsala dva romány už. No a pozor, ta holka je, ta starší je jako mírně jako, bych řekl, takový levicový liberál, jo. Takže já jsem od ní kdykoliv jsem měl nějakou, tak jsem dostal čočku od ní, že jo, to. A to mě bavilo, protože... Je to feministka? Jo, myslím, že jo. Jo. Ale ne taková militantní. Takový to, že tě opraví ne jako v slovosledu, nebo v nějaký, nepodezří, že každá věc není hnedka braná jako zlej, ale když člověk říkal nějakou
nějakou mačistickou stupu, že jo, který ani sám nevěří, no, tak mu to svým omlátí o hlavu. Jo, kultivuje se to vzájem, no. Od toho ta, i ta škola byla. A ne, že po vás někdo odposlouchává. No, no. To je přece prasárna, ne? Tak rozhodně. Neměl jsem to až pocity paranoji, abych je jako měl určitě. No, dělali jsme si toho tady srandu. Srandu. No, jako jinak se tomu bránit nejde. Jo, ale měl jsem kolegy. Tak hele, co první reakce byla, že všichni jsme si vyměnili adresy mailový, jako změnili. Jo? Mm-hmm. To je jako, když si vyměníte zámek. Mm-hmm. Jo? A některý kolegové opravdu rozdělili opravdu přísně, že mají, jo, mám na ně dva maily, jeden je soukromý a druhý je pracovní. Do toho pracovního on byl suchý, to je informace. Mm-hmm. O tom, kde je zítra schůze. Jasně. Ale prostě všechno ostatní u některých kolegů probíhá takhle. Což je smutný. No, to je. No. Tohle přece není jako ten svobodný prostor. To není free speech. Oni povolají, že? A ten druhý tábor chtěl měnit místa vedoucích kateder. Už to tak nebude dál, nebo v tom chtějí pokračovat? Ale já nevím, já mnoho nevidím. Přál bych si, aby to nechali být, aby to bylo tak, kdo se na to skutečně hodí. Mm. No, aby ty komise byly jako sestavené nezávislá na účelově. A to se uvidí. No, tam to bylo opravdu vidět u těch některých kolegů, kteří se pokoušeli jako sestavit, že to je velmi jednoduchý dneska formou těch výběrových řízení dosadit někoho nebo odstranit někoho. Jo. To prostě, vy tam máte jednoho z té katedry, jednoho z jiné katedry ze školy, jednoho zástupce senátu, když máte senát. Jo. A pak tam máte nějakého, já nevím, jestli zástupce děkanátu, proděkana. Ten tomu dokonce šéfuje té komisi. A z druhé strany máte odborníky z praxe. Když budu chtít, no tak tady takhle od stolu vám sestavím takovou komisi, která bude volit jenom Jarchovskýho. A když budu mít k tomuto moc. Takže oni jdou do té branže a na toho Brabce vybrali prostě jedinýho kolegu, který měl nějaký jméno a který ho nenáviděl. Jo. Z nějakých důvodů. Je, no. Mm-hmm. Že měli třeba jiný názor na nějaký technický proces, kde profesní hádka, mm-hmm. která přerostla do hejtu osobní, že neče. Toho jedinýho z té množiny vyberou, umístí tam a on tam prostě úplně jako blábolivě napadá toho jedinýho kandidáta. On neměl ani protikandidát, to nikdo nechce dělat. Ano. Jo, za ty malý prachy a za ty nervy. Ano, ano. Jo. A takže tohle, takhle to můžete udělat. Takže i ten systém toho, jako jak je obsazená ta komise výběrový, by se měl teda jako zrevidovat, jestli to ty instituci jako pomáhá, nebo nepomáhá. Jo? A další věc je samotný ten, ta dílka, jo? Protože za tři roky vedoucí katedry nestačí ani pořádně něco rozjet, nějaký programy, my jsme do toho měli akreditace, tak jsme museli vytvářet studijní plány, s tím byla taková šílená práce, aby to obstálo před úřady, před ministerstvem a tohle. Dáte jako jenom proto, že to musíte, ne za nějaký příplatky. Jo, a tak teď si vemte, že prostě tohle děláte a než to uvedete, pak třeba ty předměty, obsadíte pedagogy, zjistíte, jestli to funguje, nebo to máte změnit, nebo vypustit, nebo upgradeovat. A tři roky jsou pryč. Jo? A už vás někdo střídá, jako už na vás zase vypisují. Já si myslím, že to je úplná stupa. Jo? Jedně v případě, že byste udělal opravdu nějaký, že by to nešlo vám, nebo jste byl nějaký mega průser, tak ty lidi by měli mít delší jako možnost budovat tu katedru. Že? Určitě, aspoň 5 nebo 6 let. Že? Ano, přesně tak. Hmm. No, někdy v té akademické sféře působil, že jste tam taky pracoval. 16 let. Ježišmane, tak víte, co to je, jako
jako, když se ty věci proměňujou, že jo, nějak, jako, nebo zažijete si něco někde. Je tlačení provazu často, že? Co říkáte na, to, na ty masterclass, to procesovala paní děkanka, mm-hmm. které jsou asi finančně hodně drahé? Ty masterclass, já se samozřejmě, to je její výkladní skříň. Mm-hmm. Kdyby to bylo jenom tohle, tak jí postavím pomníček, mm-hmm. jako oslavný. Jo, myslím si, že pan děkan Čeněk v tom uměl jako najít některé teda osobnosti opravdu nespochybnitelné, které přijeli na tu tam udělat ty masterclassy, nebo latáre, nebo prostě. Tohle, všechna čest, jenom doplňuji. Tady bylo i předtím. Mm-hmm. Jakmile bylo možné sehnat nějakého tvůrce, který nebude drahý, který to udělá rád, který ho tady ubytuje někde, no tak se to dělalo i předtím. Rozumíte, to není jako, že jen za nich to začalo. Mm-hmm. Jsem přijeli, jo, jako jediné, co jako by udělali, že třeba přijel nějaký osobnost animovaného filmu, jako hvězda, zapomněl tyto jméno, ale z Ruska, opravdu mm-hmm. tehdy jako super, nějaký úplně. A ten měl jako v rámci té animace masterclass. Mm-hmm. No. A kdo chtěl, tak tam mohl jako zavítat i z jiných katedr. Dneska by to udělali, takže to dají na násilku, až tam můžou jako všichni do té velké poslouchárny, že z toho udělali jako pro celou školu. To je jediný takový twist. Jo, častokrát se to prostě nedělo pro celou školu, ale třeba pro tu určitou katedru. Jo. Já nevím, jestli kdyby přijel kariér, tak bude u nás na scénaristice, ale správně by měl být nějaký velký poslouchárny, kterou ani nemáme. Jo, jo. A takže já nechci v tomhle, chci být spravedlivý, jo, to zase jo. A se studenti nedávají? Tak oni se znají z těch festivalů, že jo, hlavy nebo odkaď. No tak prostě se domluvili s Belozárem, nebo prostě, OK, super. A studenti říkají, že to stojí hodně peněz a pak nejsou peníze na jejich filmy. Já si myslím, že to určitě stojí nějaký prachy, ale že to k té škole patří, jo, tohleto. Měl by se tam prostě potkávat s osobností. Jo. Jo, když bych sem přijel nějaký jako Tim Burton, tak ten za to nebude chtít, aby dělal tady, tak to určitě prostě, to je taková superstar, že bychom ho nikdy nezaplatili. Mm. Takže by to musel udělat jenom dobrovolně. Mm. Jo. Když to jako avantgardní režisér Bellatar prostě možná je rád, že stane nějaký honorář. Ale to se to k tomu patří. Já si myslím, že problém ekonomický těch cvičení a toho, že nejsou prachy, bude jako v celé té administrativě. Strašně to nabopnalo. Samozřejmě máme tady prostě paní ombudsmanku, máme tady environmentální ombudsmanku. Opravdu? No jasně. A máme tady psychologii, psychiatry. A už se ani neptám, nechci vědět, jestli náhodou nemají taky asistenty. Mm-hmm. A sekretářky, jo? Mm-hmm. Nevím, jo, to, ale možná, že jo. Protože paní, nějaká paní právnička asi nesedí od rána do večera, takže někdo za ní musí zvedat ty maily a tak. To jsou place, bachaně, nějaká vosa. Nějaká vosa. Nebo mravenec. Ne? Přesně na ten fialový, ale není to vosa. Je to mravenec, uvidíme. Tak prostě, tam si myslím, že tečou třeba nějaký jako prachy, jo. A že prostě ta škola má odvíjet svůj to řízení a to spravování té instituce od toho, že výstupem jsou filmy, umělecký díla, jo. Mm-hmm. A ty studenti sem jdou proto, že mají vizi, že si na to odejdou s dvěma filmama minimálně pod pazuchou nebo scénářema, jo? Prostě to je kapitál jediný, který mají do toho života, aby se dál uplatnil. K tomu ten, že k tomu je bonus, že tady vyslechnou úžasné přednášky pana profesora Petříčka, nebo někoho, kdy mají tu možnost se dostat, když ho to zajímá, jo? No to je super a to je. Nejvíc nesnáším to rozdělování, jo? Že vy jste ty teoretici a my jsme ty praktici. My jsme prostě, jako chceme být
lidi, kteří jsou humanitně vzdělaný, že? Který o těch věcech vědějí. Když budu dělat psychologii postavy, tak budu rád, že si přišli něco o skutečně psychologii. Že? A tak, vědět o tom, to povědomí, to přece se vůbec nevyručuje a doplňuje. Jediné, co je důležité, že tady ta posloupnost je prostě nejdřív praxe a doplňuje, supportuje a zpevňuje to teorie. Jo, já mám talent a vizi, ale musím se něco dozvědět o dějinách umění. Když budu chtít dělat prostě něco o Karlovi IV., tak půjdu na přednášku o středověku. Je to tak? A ne naopak. Prostě ten teoretik anebo filozof vám nenatočí ten film. Takže masterclass celkem, teda říkáte, že to je v pohodě. No a ten slovník hyperkorektní, teď tam vidíme, že už nejsou FAMU studenti, ale FAMU studentstvo, se přejmenovali na Facebooku. Non-binary záchodky prosazují. Ombudsmanka už by se neměla říkat spíš ombuds osoba. Co tomu říkáte? Já se tomu usmívám. Jako mě to ani nějak neirituje. Jo? Jako že bych se jako nadskakoval. Ne. Jako neirituje mě to, přijde mě to, někdy mě to přijde trošku trapný. Když se na tím hlouběji zamýšlím, jako ten záchod, kam jako každý francouzský kavárník, když jsem teďka byl ve Francii na festivale Fanesy, tak tam jsou holky, kluci, vozíčkáři pod jednýma dveřma pomalu, ne? Každý kavárně, nebo vozíčkáři možná ne, ale holky a kluci. Není, tam je to běžný. Tak co se kolem toho dělá takové jako vyrvá, jako. Ale vím, že prostě, když se bavím s normální jako ženskou, tak je radši, když půjde na ženský záchod, než tam k těm pisáru. Jo, ale to je v tom se možná zpozděle, ale je to vlastně jedno. Je to přijde jako ponižující a blbost, jako tohle to řešit, když svět má teda opravdu jako... Mně jde o to, aby ženy a muži měli stejné podmínky, stejné práva, aby žensky nebrali nižší platy, když dělali stejnou práci, jo, aby bylo zohledněno, že jsou matky, že mají ještě jiný ten, všechny tyhle ty věci. A jestli se zeptáte, jestli je svatba pro všechny od zítřka. Protože jde o to, aby naše děti, aby děti vyrůstaly v milujícím prostředí. A je mi jedno, v jaký konfiguraci. A adopce dětí homosexuálním páru taky? Prosím? A adopce dětí pro homosexuální páry taky schvalujete? Nemám to promyšlené, ale určitě bych to schválil. Je to milující prostředí, je to milující prostředí. Jsou to lidi, kteří jsou schopni těm dětem zajistit, já nevím, vzdělání, lásku, porozumění. To je to podstatné. A jestli to jako moje, nebo ze mě, jako to dítě, to je úplně jedno. Můj brácha adoptoval lučičku. Takže nějací konzervativci to nechtějí povolit adopci pro ty homosexuální páry, že by se od nich naučili tu úchylku homosexuality. To je, myslím, spozitivost absolutní. No. Absolutní spozitivost. Taká středověká prostě stupa. A v tomhle tom ten svět je přece velmi dynamický. Myslím, ten moderní, ten náš kulturní okruh. A my navíc jsme ještě země, která je v tom úplně velmi liberální. No, když nebudu jmenovat ty země, ale každý si to myslí Polsko. To je něco jiného. Bylo tady opravdu tohle. Nemám s tím vůbec problém, a nikdy jsem s tím problém neměl. A stejně tak jako vůbec nemůžu podsouvat nám nějaký ty jako témata typu, že se koukáš na někoho skrze rasu náboženství, no tohle to tady. A FAMU byla vždycky v tomhle tam velmi otevřená, velmi liberální. Si nepamatuju, že by tady někdo se na někým pošklevoval, nebo byl rychle jako sazen. Takže ty non-binary záchodky, ty non-binary, tady na katedře byste klidně měl. Jo, ale ať jsou tady oboje. Ať jsou non-binary a pak ať jsou pro ty, co se stydí, že tam potkají holku, když čurají. Tam bych chodil já, abych radši. Ano. Aby každý dostal své. Svoji intimitu. Svoji safe place. Jasně. Proč musí najednou všichni být především, až? No jasně. To ne, to by byla tyranie. A co? Kdo chce non-binary, ty budou ze prázdnotou, jdou krásně uklizený. Ano. Furt vonět. A
a ty ostatní budou posmrdávat a budou tam ty holky jako chci. Takže budoucnost FAMu vidíte teď jako lépe, že už ty tábory nejsou tak vyhrocené? Hele, vidím atmosféru na svý katedře. Mm-hmm. Vidím dobrý jako studenty, já myslím, že dobře. Mm-hmm. Už třetí rok, nebo čtyři roky jsou třetí rok po sobě, jo, takže to není já, ale skvělí studenti dobře píšou. Některý věci se nevratně změnily. To mě sere. Pardon. To se může. U vás to může. Ano. Nikdy už se nevrátí některý vztahy mezi kolegami. To je jako zážitek, jako potřesu nějakých, změnilo to prostě některé přátelství, jo. Změnilo to prostě pohled na věci a jak se třeba někdo zachoval v určitou chvíli a tak. A to není to jako nějaký válečný stav, to ne, ale ani není dusno. Ale najednou jakoby, aspoň já vzpomínám na tuhle katedru, jsem tady dokonce byl 87, když jsem studoval, pak jsem začal netučit. Jako na prostředí v tom 90. euforii, jako na mezigenerační takovou rodinu, ale opravdu rodinu. Jsem spolu jezdil jako kolektiv těch kantorů, starý, mladý, tlustý, tenký, na těchom třeba na chalupu. Koupili jsme si pivo a prostě popekli jsme maso, kecali jsme o filmu a o studentech. Jezdili jsme strašně rádi na soustředění do Poněšic, jo, společně a tohle. A něco zmizelo. S některýma lidma už si nedokážu, a oni se mnou, jako tak bavit prostě. Je to trvalé? Já myslím, že tohle je nezměná věc. Jo, to není o neodpuštění, odpustit můžete, jo. Nebo prostě to by masternáro to někdo musel zažádat, ale... Jo, ale jako je tam takový ten mír, jako dobrý večer, dobrou noc, nebo ahoj, ale už to není to, pojďme do rána třískat do pytery. Jo, a to mě mrzí, to byla ta přidaná jakoby hodnota toho. Prostě ten rodinej takovej amalgám, ten zmizel. Ale na druhou stranu chci říct, že se nám podařilo sem získat nám na katedru opravdu dva skvělý posily, já jsem na to strašně šťastný, který opravdu mají za sebou velký dílo, zajímavý a jsou schopný předávat těm mladým lidem. A to jsou dva kluci, chlapy v mém věku, to je Ivan Arseněv, který je vynikající scenárista, spolupracuje dramaturg, spolupracuje s Bertrama Formanama na tom divadle, ale vedle toho dělá, popíše skvělý scénáře pro hraný dokumentární filmy, třeba s Bokrem Slávou, Míšou Pavlátovou, jako ESO, a druhé je Honza Prošenovský. Nejlepší. Mužák a prostě ten dělá zase. Vy jste vychoval? No, já ho měl v ročníku, já jsem na to pyšnej. Jakože jsem ho tady jako... Že jste byl vedoucí ročníku jeho? Jo. Tak to je vynikající. A porozuměli jsme se jako lidsky i potom. Je humor to, jak kdybych psal já lidsky, mi přijde. No, on je dobrý. Pak na hraně až za hranou, ale právě skvěle za hranou. No, on s tím kolečkem spolupracuje. No. A to, ale tak uvidíme, jestli nám vydrží, jo, chlapi. Mm-hmm. A to je jako velká posila toho manšaftu, jo, tady. A navíc je to takový jako věcný, každý, ty lidi jsou hůzní, ty na tom dobrý, jo, ale jsou vlastně všichni, to slovo tolerantní podezřelí, jo, ale poslouchaj se, co říká argument, dokážu argumentovat, a argumentujou směrem k jako praktičnosti těch věcí, a ne nějaký animozity, jako. Tak to mám z toho radost. Ten kolektiv tady, ale prostě něco zůstalo, jakoby, a ono to zmizí, třeba se mnou to zmizí, jo, a ta katedra bude fungovat nějak. Jo, ale já prostě, když tomu řeknu nejupřímněji, jak můžu, tak prostě já jsem strašně oddanej tady ty instituci, ty partě a ten pracoviště a všem organismu, to je to slovo. Potřebuji k životu trochu loajalitu. Mm-hmm. Jo.
Zvlášť, když je to založený ne, jako na hierarchii jako čistě pracovní a finanční, jo, že třeba budeš poslouchat a dostaneš dobře zaplaceno, ale když je to na dobrovolnosti, jo, na tvý jako... To je lepší. A tam, to je samozřejmě vždycky lepší, a ty to tvůrčí, ale já to... Hal, když jsem, já jsem říkal, neměl jsem nikdy dělat toho šéfa, že ty lidi, jak mě zešli šel, a nemůžeš je jako zaplatit, tak apeluješ vlastně na jejich dobrovolnost. Ale pak, když nastane taková krizová situace, jako na té instituci, tak tě najednou jsem měl pocit, že ty lidi nejdou se mnou. Ale já jsem nechtěl, aby jako chodili za mě demonstrovat, nebo... Já jsem jenom chtěl, aby třeba někde řekli, dobrý, dobře to děláš. A víc nic. Jako jenom, že jsou s tebou. Ano. A já jsem zažil u některých kolegů vysloveně pátou kolou, jako že teda jsem zjistil, že jsou jako proti tomu. Jako. A druhá, nebo zastávají jiný názory, a některý byli čistě oportunní, že to jako hlavně oni není jako moc světě. Jo? No a to jsou věci, které jako už dneska se tomu člověku spíš usměje, jo? Ale že jo, no. Něco zůstane takovýho... Nedůvěra, nejistota. Nejistota, no. Vím, že prostě to, ne, že to jsou kolegové a nejsou to přátelé. Někteří. Je to chladné pak. No, je to najednou chladné. Nebo, a já jsem ještě takový najevá, že jsem vždycky si spíš myslím, že mě jako lidi jako mají celkem rádi, jako, že v mý společnosti jako, je to prčá, nebo že prostě to, že často na sebe řeknou víc věcí. Ale já si myslím, že to jsi bacha. Jo, není to tak, ty jsi spodnutel do toho jako nějaký vztahy, který tam nejsou. Takže v tom je to vlastně i přínos, že člověk tak jako zmoudří tím, nebo jo, co, a trochu zostraží tím, no. Že už nemá tu duši toho dítěte, který důvěřuje. Já jsem slyšel nějaký rozhovor s profesorem Brabcem právě a on tam říkal, že na dokumentu jsou aktivisti. Přijde vám, že největší problém je ten aktivismus na dokumentu pro FAMU? Ale jestli ne, no já... Slovo aktivismus, jo. Tak jako, pokud by šlo o to třeba nekácet sekvoje, tak se jdu přikovat k tomu stromu. Nebo, jo, co je vlastně hodno aktivity a jak něčemu nějaký změny můžu dostat, jakýma postupama, jo, je ten aktivismus. A je to strašně široký pojem, strašně. Ale ten způsob, jakoby, kulturního aktivismu, který tady jsem zacítil, teda je pro mě něčem zmířící jako k ztotalitnění totalitnímu myšlení. A to já, když jsem žil celý život v totalitě do 25 let, na to mám prostě uzí kůži z toho, zvedá se mi z toho kufr, a když to mladí lidi jako dělají, a inklinu k tomu, tak si pak jako v různých snech představu, jak by to vypadalo, kdyby fakt šlo okejhák? Tohle je sranda. To je trenažér. To letadlo neletí, to jsme jenom u počítače děláme. Jo? Ale kdyby fakt jako... Jo? Pavel Kohout, prostě... Chcete ji nechat žít? Jo, nechci žít. A je to osička, nebo co to je? Ona si nic nedělá. To je jenom taková zmatená, tady je pak nějaký termit. No možná, že to je ta štěnice odposlouchávací. Já si myslím. Že jo, to by mohla být, no. To už dneska jsou takový malý drony. Ano, biologické. Možná, že to upgradeovali na děkanátě. To tady ukážu. Já myslím, že jo, to je ono, to je odposlouchávací štěnice. Už to zvedli. A zůstává s námi teda. Ano. Takže je tam nějaká jakoby třenice těch katedr, jakoby hlavně ta katedra dokumentu proti těm ostatním katedrám? Dá se to tak říct, nebo? Ale já si to nemyslím. Ne? Já si spíš myslím, že tam jsou nějaký lidi, kteří umějí s těma studentama pracovat. A že tam je taky samozřejmě spousta skvělých, jako opravdu výborných studentů, a neříkám to z alibismu. Jo? A že to naštěstí už jde, jako bych řekl, jako, že už to není tak žavý. Není, nemůže být. Se to přežije. Možná i ta postava toho nového děkana Čeňka není tak konfrontační, ne? Není tak... Já nevím, to možná jako to jsou lidé tam nese. Já jsem zažil pár jako setkání s bývalou paní děkankou,
A to bylo teda konfrontace. Teflon. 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 Jo, v tom je všechno steče. Vrchnostně. A prostě. Nebezpečná paní. A ještě určitě neřekla svý poslední slovo. Možná míří, víš? Určitě. S její mentální výbavou nemůžete mířit někam třeba meditovat do přírody. Ambiciozní akademicky nakonec míří na pozici rektora. Že víš, jako nemůže. Nebo do politiky. A nebo do politiky ještě. Já třeba mohla být nějakou ombudsmankou. Ministryně školství nebo kultury. No. Jako Třeštíková tři dny. No jo, jenomže tato dělala z idealismu, že jí přemluvili nějaký kolegové, že jo, prostě jako sympatiáci, nějaký Havlové, já nevím kdo. A pak zjistila, že tohleto prostředí fakt není pro ní. Jo. Což se každému z nás by bývalo kdysi v 90. mohlo stát. Tam nabízeli nějaký funkce studentíkům, prostě úplná klukokracie, jo. My jsme naštěstí měli takovou sebezáchovu, že jsme, já nevím, tam, že Řebekovi nabízeli třeba jako byl student, jeden studentský film nebo dva měl za sebou a mu nám někdo nabízel, aby dělal jako zpravodajství nějakého ředitele zpravodajství České televize. Jako. My jsme ještě říkali, že se zbláznili. Říkali, nezbláznili, nemáme lidi. Jako. Jo, takže trošku soudnost, že jo. A my jsme se vlastně vůbec nedostali k tomu Petrovi Šebachovi. No to já se plně ještě to, aspoň chvilku, jo, ještě čas je. Ještě pár minut, jestli chcete. Tak já dám, tady ukončíme a dáme další video. Ne, tak dáme Šabacha jindy, tohle bylo fakt dlouhý a to já... Tohle má hodinu 27 minut. No, no, tak je, možná ještě, jestli máte k tomuhle nějakou... Jo. To tak můžeme to, ale Šabacha bude vždycky rád, třeba mu věnuju nějakou hodinku solovou, někdy třeba za půl roku, jo. Nebo že bude nějaká příležitost. V září, myslím, zemře, jo. Tak můžeme to nějaký výročí. Nebo za týden. Co? A nebo za týden. No nebo. Já to já už budu pryč z Prahy. A nebo zítra. Nemám čas. Jasně, no. Jasně. Takže Petra Šebacha necháme, tam se zajímá ten obsah k Hrabalovi, nebo že jim přijde v něčem trochu podobný, jako podobný typus. A vy jste ho znal velice dobře, to byl tak trochu možná váš jakoby otec, to je možná silné slovo. Tak vy ho chcete teda, a ne, se tomu, tomu neměli bychom, ne, to už no, ne, bychom se zakecali. A to nemáme čas. No. Takže dokončíme tady tohle. Mě tam pořád zajímá nejvíc ta věc, že oni vlastně z vás trošku fakt udělali v těch kompilátech jako monstrum. A no ale já jsem opravdu nebyl jako ten, kdo by byl nejvíc vystavený tý šikaně. No fakt ne. Takže ani to, když jste používal takovýto slovo jako mluvčí, to ne. Já jsem měl jedinou jako privilej, jako že mě oslovila novinářka, která se mu dala rozhovor do Reflexu. Jsem četl, ano. Ale samozřejmě to nebudu nikomu, jako nikomu nepřesvědčím, že jsem si o to neřekl. Jasně. Ale neřekl. Ona prostě vyslechla nějakou diskuzi někde v nějakém večírku, kdy jsme někde byli, kdy jsem o tom mluvil. Je, ona řekla, hele, ale o tomhle já bych chtěla s tebou mluvit. Dobře, ale udělal jsem rozhovor. Jo, protože kolega, nevím, když je nejšpičkovější zvukař tady, jako má nejlepší studio, tak není ten ksicht, jo, kterýho ona by oslovila. A pro společenský časopis nikoli pro série, jakoby noviny třeba, které se zabývají. Je to blbě se to, samozřejmě takovýhle problémy, uvnitř v akademické situace strašně špatně komunikují směrem ven. To prostě, to jsme taky poznali. Je to prostě nevysvětlíte, že ten prostor nedostane ten, kdyby z toho dostali, tak je to tak subtilní, že se tím ty lidi nebudou zabývat. A teprve, když se stane opravdový průser, jako typu na tom, nebo je tam opravdu tak šílená osoba v centru toho dění, jako je ten Ševčík, že jo, který přesahuje do politiky a do toho, a objevují se tam jako opravdu jako projevy, jak bych řekl, patologický, politický, no tak potom se to stane tím veřejným tématem.
ale jinak se to strašně blbě komunikuje. On to vlastně docela rozsáhle rozebíral i Deník N. To jste asi četl, dělali to taky seriózně, objektivně, nebo ti ne? Já se čím dál tím víc domnívám, že není nestranný. Není, že? Velmi mě to mrzí. Ale on se zhoršil. A zpočátku byl nestranný docela. Ano, já jsem si ho předplatil. Já taky. Středově liberální byl. Jo, byl jsem na takovém tom, jako musíme si teďka v tom průseru politickým bránit svoje nezávislý média. Takže to bylo jeden z těch, který jsem si předplatil. Jo? Který jsem si říkal, tady budu mít respekt, ano. Tady budu mít prostě Deník N a budu to nějak. A pak jsem si to odhlásil. Oni se zhoršili totiž, ne? Protože oni tenkrát opravdu, když to bylo nejčerstvější rána, tak jak oni referovali o té krádeži těch mailů. Sorry. No. Byli hodně proti vám, že? No ne. Proti tomu táboru. No, oni tam dali to nějakému novináři, který prostě dal znít jenom hlasu. Jedné strany. Mm-hmm. A když jsem se dovolil na to velmi zdvořilé, pozornit, tak mě bylo jako řečeno, že nemám nikoho jako učit, co je nezávislost žurnalistiky. No, tak jsem poděkoval a hlásil jsem to. Takže vám vlastně nedali pořádný prostor se vyjádřit k tomu? No, jako vlastně tam bylo poukazováno na to, že nemůže ta jedna strana něco konstatovat, tak. A na té druhé straně prostě nikdo nebylo osloveno. Ano. Ale Čertové, ale Deníkem je mi to líto, jo? Protože vím, že to je třeba médium, který hodně lidí jako čte. Ano. A některé jako třeba sekundární věci, které pod něj spadají, jsou jako vynikající. Například který podcasty. Třeba, co dělá pan Romancov. Petr Koupský, že? No, Petr Koupský je jeden z nejlepších novinářů, co tady je v té země. Inteligenci dobrou. No. A ten pan Romancov, co dělá ty historický... Jo, o Rusku. O Rusku, a nejen. Mm-hmm. Jo, já se dozvídám věci, které jsem o té historii jako nevěděl, ty kontexty, prostě, politický geograf, že? Jo, jak se utvářel svět, a nevím, po napoleonských válkách, tohle dokáže, a on je prostě výborný přednášející. Mm-hmm. Dobře si to poslouchá, má tam vždycky nějakého mladého, že ano. Studenta, taky mm-hmm. toho oboru, takže to je jako živý a moc mě to baví. A ten Hospodářské noviny teda o tom docela jako nestraně, ty Hospodářské noviny referovaly, a tam se taky vlastně mluvil vy. Tak jsem vás trošku považoval vlastně za hlavu toho tábora, tak, hele, za já, mozek toho tábora. Já nevím, no, mozek tábora, jo, pozor, jo, prostě jak jsem na začátku říkal, že já jsem se s některýma těma kolegama předtím, než se začal dít tyhle věci, vůbec ani neznal. A nevím, kdo tady učí. A teprve vznikly vlastně z tohohle takový jako vazby nějaký, ale já bych to nenazýval táborem, prostě my jsme FAMU. Prostě někdo se tady do toho snaží hodit nějakou širočinou máchlou. Jo. Já to nechci vlastně takhle to vnímat. Jo. Mm-hmm. Takže nemáme ani mluvčího, ani generála, ani... Opravdu ne. No. Ale asi je to daný tím, že některé ty profese jsou takový potom, někde v tom veřejném prostoru, jakože... Já nejsem herec, jo, tam je to nejmarkantnější, že jo, režiséři, to jsou ty tváře, jo. A no a tak jako, protože přece jenom já mám trošku provařenou tu držku, takže pak, když ten novinář hledá někoho se zeptat na něco, ano. Tak jde potom co nejdřív, jako si říká, aha, tohle znám, jo. Pak Jardu Brabce, že jo. A pak ještě to, mohla by i Míša Pavlátová, která je prostě špičková, jako umělkyně, že jo. A tohle jako kraj známá, to tváře. Ale to je celá zásluha, tam to není jako, že by tady probíhal nějaký jako volby mluvčí. Teď máte úspěch, že vlastně spolupracujete i s mladými tvůrci z katedry asi animace, jestli to chápu dobře? Ne, to nebylo z katedry, ale to bylo vlastně absolventka ano. Katedry animované tvorby, úplně skvělá režisérka, animátorka, výtvarnice Kristina Dufková. Která asi před 13 lety
mě, nebo před 10, ona to 13 let vyvíjela do finální podoby, a před 10 mě oslovila, jestli bych jí nepomohl s adaptací takové knížečky francouzského spisovatele Michaela Oliviera, který, protože se jí líbily, tak jak já jsem zpracoval Šabachovy knížky. Mm-hmm. Jo, a ona ta knížka v něčem byla podobná tomu Šabachovi. To je o takovém obézním chlapečkovi, který hrozně rád vaří, ale najednou si prostě, ale zároveň o sobě vědomí vtipný a tohle, a najednou si uvědomí v té pubertě, a z toho puberta, že prostě by se rád někomu líbil. Mm-hmm. A nastane jako problém, a je to o zápase tohoto kluka s nadváhou a s vášní pro dobrý věci. Mm-hmm. A je to dělaný s ironickým, poetickým humorem, který se trošičku jako dotýkal té poetiky toho Petra Šabacha, takový děníček. Mm-hmm. No a takže to bylo docela těžké z toho vydestilovat story, ale zároveň to bylo autentický a bylo mi v tom prostředí té knížky dobře. Tak jsem na to kejvnul, ačkoliv jsem si nikdy nemyslel, že budu dělat jako animovaný film. Jeden už jsem odmít, předtím ty lichožrouty, když to byl Pavel Šrout, guru, textář básník, jo, který psal písničky pro texty pro Michala Prokopa, kde si já tam, mm-hmm. skvělý člověk, překladatele Roberta Krejvse. Mm-hmm. Tak to, ale já jsem si nedokázal poradit s psychologií a logikou těch jako pohádkových postaviček. Jo. Říkal jsem si, na tohle ani nemáš, tam prostě to jsou jiný, pro jiný. Jo. A pak jsem to fakt jako odmít, nebo prostě řekl jsem, ale nedá, já to nedám, zkusil jsem a nedal jsem to. A tady mě překvapilo, že najednou ona mě nechala ta Kristýna psát, jako kdyby psal další Pelíšky, nebo Upendo, jo. Mm-hmm. A postupně, ale velmi krůček za krůčkem vlastně ten můj scénář, plný dialogů a různých tohle, postupně kultivovala směrem k tomu, jako animovanému médiu. Takže to bylo asi 13 verzí, hrozně jsem se s tím nadřel. Ale bylo to pro mě, s ní se strašně dobře spolupracuje. Měla skvělý pedagogy, vynikající jako výtvarnice, režisérka, takže on ji učil Pojár, prostě Rahel Klint a Pavel Goudský. No, takže to bylo pro mě i poučný. Já jsem vlastně byl v tomhle takový debitant trochu. Mm-hmm. A teďka to mělo teda výborný jako pointu, že jsme se teď vrátili z těch Anesy, což je festival asi nejvýznamnější, jestli na světě, tak v Evropě určitě jako animovaný. Mm-hmm. My jsme tam dostali cenu Poroty, což je taková ta stříbrná medaile. Což v tomhletom kontextu těch animovaných filmů jsem pochopil. Je úplně stejný, jako kdybyste dostal cenu Poroty v Cannes, mm-hmm. nebo Benátkách. To znamená, pro ten animovaný svět, kterým já se tak nevyznám, to je opravdu jako certifikát. Taky se to prodá do celého světa a lidi to všude. Všude. Že ten animovaný film je třeba v Japonsku, je strašně oblíbený, v Americe. Jo. Takže jí to hrozně přeju a pro mě to přiznám se po těch letech, kdy jsem se zase nějak 5-6 let pohádný práci nedostal, tak je to pro mě určitá satisfakce, že to ještě funguje. No. Kolik to má minut? To je celovečerák, to má třeba, já nevím, 91 minut. Vy jste teda vlastně výhradní scenárista? Ano, ale je to, mám tam nějakou spolupráci na scénáři, to jsou dámy, které dělala takovou dramaturgii a druhá vlastně pomáhala Kristýně ještě předtím, když jsem nastoupil já vlastně vybrat tu knížku. Ale to psaní těch verzí, jo, těch 13 verzí, to jsem si nenechal vzít, to je prostě multitulek, kredit. To je extrémní práce, 13 verzí. Je to těžký. A opravdu to nejsou takový jako jen tak. Protože to bylo o tom, jako, totiž to je rozdíl od hraného filmu. Mm-hmm. Je ten, že vy, když píšete komedii, tak prostě načetnete jako ten prostor, kolíkujete to hřiště, kde prostě dáte návrh v tom dialogu, co tam je, když se tomu lidi zasmějou, co to je člověk dobrý, ale teď přijdou ty talentovaný herci, přijde ten
talentovaný režisér a začnou to obohacovat. Jo, dají do toho nějakou svou jako větu. Tohle obor, tohle rozvedou, tohle. Vy na to čekáte jako scenárista, těšíte se na to a může to být lepší, než jste vy sám, jo, ten výsledek. Jo, takže když stala Zázvorková prostě najednou do napsaných scény druhý klapce nabídne a skláři nebudou nic už hrát, tak prostě to je geniální. Prostě to jsem nemyslel já, to ne. Ale vy jste tam dal to hřiště, jak se u toho stromečku baví o těch rozbitných teničkách, to jste tam dali já nebo Šabák a nabídli jsme jim to a ona to takhle rozvede. To je hraný film, jo, když to u toho animální, tohle není možný. Tam je všechno, musí být absolutně dopředu daný. A oni ten gag třeba pak animujou 14 dní. Test of motion a minimace, to není žádný počítač. To je stejný postup, jako dělal Trnka. To je strašná jako práce. Tak proto ten scénář musí být jako precízo. Jo? A ona si třeba něco změnila, zjistila, že musí něco udělat jinak. No tak vy to musíte zase přepsat, zase takhle precízo, jo? Ale jsem na to dneska šťastný, prostě to má ekvivalent nominací na Oscara. Jako máte rád za ty tvůrce, za ty kolegy, jo? Víte, co to je? Představte si, kdybyste dělal něco 13 let, jsem jí to říkal. Tady já si něco nepovede, film prostě dopadne, nebo tak říkám, no, tak se oklepu, zaberu a za dva roky třeba 13 let. Představte, že by se to tak jako nepovedlo, by se skočil z okna. Takže tu mám hroznou radost, že prostě ta satisfakce za tu purputu, za tu píli, jo, ne, fakt neuvěřitelnou, se jako byla prostě měněná, nalezená. Pro mě to ocenění. A bude to teď ve Varech? Bude to ve Varech, v takové předpremiéře, a pak to bude od října, tuším 15. října to bude normálně v distribuci v kinech. A je to takový rodinný film, jo? Je to zvláštní tím, že to není jako vysvětlené pro malé děti, jako o malých dětech nebo pro malé děti. Je to taková ta prepuberta, takový to první láska na základce, jo? To znamená 12, 13 let. Jo? Takže je to i jako zajímavý, jak jsme pochopili, než to bylo riskantní, ale vlastně pak se ukázalo, že to je zajímavý pro ty distributory, protože to je zrovna taková věková, jo, že to není pro ty malé děti, kde to je spousta od toho Disney a něco, ani vysloveně už potom pro adolescenty, že jo. Že vám přeji k velkému úspěchu teda. Já vám děkuju, jste takový přející. Tak vám to přeju. Já jsem se díval na čase tedy, a vy těch projektů máte strašně moc, jako jo. I nějaké seriály a všechno možný děláte. Hele, jo, ono to tak někdy vypadá, jo, ale upřímně řečeno, mezi těma vlnkama, kdy se dařilo, jsou dlouhý období, kdy se nedařilo jako najít, jakoby platnit tu práci, kterou člověk udělal. Jo, takže třeba mezi Šakalýma letama, což určitě nebyl propadák, ale byl to drahý film, a Pelíškama uběhlo 6 let. Mezi tím my jsme s Honzou jako opravdu měli hluboko do kapsy, na mě se rodili děti, jako byl to problém se uživit. A kdybych neměl tuhle tu školu, tak jsem měl fakt velký problém. Jo? A potom třeba takový pozadí událostí vznikalo 5 let. Jako od prvního nápadu do realizace. Jo? Takže jo, a pak jsou zase období, kdy to bylo skoro každý rok jeden film, protože se podařilo, to byla velká jako konjunktura i toho média, jako filmu. Přišly ty multiplexy, takže najednou chtěli filmy do nich. Jo? Takže tam vznikl taky fond kinematografie, takže se začínalo, jako bylo víc peněz pro filmy. A tam to šlo za sebou prostě Pelíšky, Pupendo, Želary, musíme si pomáhat, jo. Až do Krásná nesnází horem pádem. Končilo to nějak mě dobrý, jo. Celá tahle ta řada byl skoro jako každý rok film, protože ty filmy se vzájemně zaplatily. Že ten producent
náš Ondra Trojan, prostě mohl třeba, prostě, když se povede krmičky, byly velmi levný, vydělal na ně peníze, tak se to dalo do Musíme si. Musíme si sice tady neměli takový úspěch jako pelíšky, ale prodali se do světa. Tak měl na další film. A takhle to v nějakém řadě šlo. Jo, ale pak jsou období, kdy opravdu třeba teďka jsme nedostali grant, jo, na film, který jsme s Honzou hrozně jako se snažíme, ale doufám, že ještě dostaneme, jo. Není všemu konec. Ale někdy jsou takový jako období, kdy musíte psát do šuplete. No. Napsal jsem třeba Olmerku, o Evě Olmerový třídílnej jako seriál o jen dětství, jo, než se stala jako znamenáčku. A to se pak ukázalo, že to je příliš nákladný pro tu televizi, jakože oni už dneska nemají peníze, nechtějí investovat do prostě něco, co se odehrálo v 50. 60. letech. A tak jsem tak dlouho prostě kolem toho chodil, jak jsem s tou dělal rozhlasovou hru. A najednou se ukázalo, že to je úplně nový fenomén pro mě, že mě to úplně osvobodilo, že tam hráli úplně neuvěřitelně dobří herci, protože jo, to je pro mě, oni jdou na dva dny do rozhlasu, vydělali si něco nějaký a udělají vám tam takový obsazení, byste nesehnal do seriálu. A fantastický jazzoví muzikanti a bluesoví nahráli originální songy. Jo, protože tam třeba část toho nejsou ty slavné písně, ty Olmerový, ale jsou to jako písničky, kvůli kterým se zamilovala do toho jazzu nebo do toho country. Takže ona zpívá americký standardy, jako třeba 13-letá holka. My jsme našli mladíčkou herečku, která to tam napálí. Tak ta Olmerka. A k tomu hrál dobrý jazzmeni, takže pro mě to byl úplně úkol. Jo? A říkal jsem si, zaplapám, že se tohle natočilo jako film, ale že to je ten rozhlas, no, byl tam je. No takže, hele, když se Honza Hřebej říká, že je fatalista. V momentě, kdybyste to začal strašně prožívat, že se nedaří, že někde se děje třeba nějaký, co vám nepřejou a neodhlasujou a hodí to podstup, tak se zblázníte, tak budete trpět. Tak je říct, to trochu nechat to koňovi. A jakmile to jde, tak se chytit, a prostě snažit se to tlačit. A ten Petr Šebach už je vytěžen vámi? Dá se ještě udělat z toho nějaký další film z tého tvorby? To už jsem moc vyděsil. Všechno? No ne, já nevím. Myslím si, že jo. Jo. Jediná věc, která tam ještě jako taková je, ale je ten podivný případ Františka S. Jo. Ale ono to v něčem mělo trošku podobný takový postup jako Růže pro Algernon, to byla taková známá hra. Ano. Jo? A tady to je něče, tak jako, a navíc já, to byste mohl napsat vy, protože já jsem zatím teda nebyl nikde v žádném jako zařízení psychiatrickým a myslím si, že o tom tu zprávu, teď a jo, tam byl kvůli řidičáku, že hrál to na papíry na hlavu, že? Tak nám potkal toho svatýho Františka. Pak to napsal? Jo, pak to napsal prostě ten božím člověkem. Hele, pěkná knížka, ale prostě nemusí to všechno natočit. Totiž on ve mně prostě existuje. To asi neřeknu žádný velký filozofický moudro, ale že když mám urodil blízký lidi, tak jste s nima překvapivě v hlavě intenzivně se říkali, že jste viděl, že sedí tam a úplně. No. Poměřujete svoje kroky, činy, co by tomu řekl, ale co by teďka dělal, mám se z toho zbláznit nebo ne, mám se na to vykašlat nebo na to vypojít. On taky starší brácha, to je to literární. A už ho necháme, budeme se mnou bavit jinde. A máte jeho nahrávky? Vy jste taky minule říkal, že ještě snad lepší byl vypravěč hospodský, než pak, když to psal. Nemáte nahrávky? Ne, tenkrát ještě se nebyly tam. Ale vím, že byli, kdybyste se zapídil, tak určitě dělal rozhovory v rozhlase a určitě dělal rozhovory v televizi. Jenže on byl hrozně plachý člověk jako na tyhle ty věci. Právě. On byl výborný v hospodě, že jo? V té hospodě, když to rozjel. Ty nahrávky. Když to rozjel.
ale určitě pár jako dobrých nahrávek bude někde, jako jeho. Ale jinak on se vždycky musel posilnit pivem, protože se fakt styděl lézt do té televize, jenom toho zase. Takže někdy to byl opravdu punk, ty rozhovory. A že teda budou dobré hrávky jenom jako v rozhlasu, ne ty z hospodky, asi nejsou žádné. Já se ne. Škoda. Já vím, no tak nebyli jsme možná tehdy tak posedlí záznamama. Jo. Dneska jako. Můžeme už končit? Můžeme. Chcete ještě něco k té famu říct, nebo jste ne, řekl? Všechno. Takže vypínám natáčení, to byl profesor Petr Jarchovský o famu a dalších věcech.